Turnaj umývač. Není to úžasné umývat míčky ve Vexberském golfovém klubu? Nabízí se nám úžasná kariéra v tak kouzelném prostředí. My máme ale štěstí. Víš, Regu? Au! Jo, tomu říkám klika. Myslíš to vážně, Regu? No ne. Otročit v malý starý boudě celý den umývat golfový míčky. Tomu ty říkáš štěstí? Víš, kdo má pravý štěstí? Ne, ne. Tam ti nechutně zbohatlí členové golfového klubu. Kdo asi? Nedělají nic jiného, než hrajou golf? I na nošení holí mají nosiče. Hrajou golf. Tomu říkám život pro mě. Nevím, jestli by se ti líbilo hrát golf. Jak to myslíš, co? Nevím, jestli se hodíš k hraní golfu. Jak to myslíš, jestli se hodím k hraní golfu? Je na mě něco špatného? Ne, to ne, Rigo, jen... Přesně tak! Tak a je to, Rigo, úplně poslední míček. Právě včas. Už přichází pan Chase. Kdo? Chucky Chase, hlavní umývač. On je tu šéf, Regu, bude kontrolovat naše míčky. To si myslí. Velice čisté, běloskvousí, neposkvrněné a příjemně voní. Líbí se mu, vážně se mu líbí. Jako odměnu za výborně vykonanou práci můžete využít umývačskou hodinu a zahrát si golf. Hoho, poběž, Robe, popadni, hole! Nerozmyslíš se to, nechceš se odpočinout. Copak se při něčem odpočívá líp než při golfu? A krusi, do prkinka, zpropadeně, do prkerý pohrady! Jo! Regu, no, já mám 5 úderů. Jak jsi zvedl ty? Já mám 3. Regu, máš talent? Jo, talent. Tak, máme tu několik velmi slušných výsledků a dokonce i nový umývačský rekord. Kdo pak to je? Reg Schwab? Gratuluju, Regu. No, moc mi to nešlo. Ej, když to vypadá nemožně, je to teda téměř nemožné, ale Reg bude pravděpodobně reprezentovat Vexberskou asociaci na celostátním turnaji umývačů míčků. Celostátní turnaj umývačů míčků? A co odměny pro vítěze? Velké odměny. Třikrát sláva Regovi! Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Jen tak dál, Rego, jen tak dál. Trochu doprava, to si vráš, Robe. Asi nemám kondici na takový velký turnaj. Asi bys měl radši nastoupit ty. Co? Já? Tvoje super schopnosti ti zaručí jistou víru a schrábneš i odměnu. Velkou odměnu, moc velkou odměnu. Ne, že by mi na té obrovské odměně tolik záleželo.
Regu, nikdy bych nezneužil svoje robotické schopnosti při sportu, kromě toho ty si poctivě vyhrál a vsadím se, že vyhraješ i celý turnaj, Regu. Turnaj je už příští týden, musel bych se dřít jako blázen, abych měl šanci. No, mohl bych ti nabídnout super virtuální golfový výcvikový program. Vsadím se, že zvýší tvoji výkonnost o 4 a 5%. 4 a 5? Co takhle 4 a 500%? To už by byl ultra super virtuální program. Rač vstoupit! Ultra super virtuální golfový výcvikový robotom čeká je na tebe. Nezapomeň, Regu, řekl jsi o ultra super virtuální program, čekají tě ultra super tréninkové dávky. Jen do toho, brácho! Co to k sakru? Co to je? Propadenej, posedlej, broučí mizera. Hnidopišský, podrazácký, puntičkářský, vytahovačný, nevinátko. Myslím, že by ti to mohlo stačit. Myslím, že mu to stačilo už dávno. Podle těchto analýz, Regu, začínáš zvládat základní fyzikální aspekty golfu, ale zdá se, že máš pořád určité potíže se svojí, povahou. A tak si to pokud. Víš, Regu, Popudlivý! Ano, jak jsem říkal, ale první krok k vyléčení je přiznat si, že máš problém, Regu. Já mám problém! Já mám nějaký problém! No, Regu, jsem na tebe tak pyšný. Nezapomeň, Regu, uvolni se. Splín s přírodou, medituj, aby si dostal svou výbušnou povahu pod kontrolu. Přesně, jak jsme to cvičili. Om mani padme hum. Tak, Regu, musíme vzít v úvahu vlhkost vzduchu, sílu větru, vzdálenost a topografické parametry jamky. Řekl bych, že jamka bude tím směrem, takže potřebuješ některou hulku na dálku. A to je, já jsem takové, nemohlo, promiň, Regu. To nic. Mani padni. Báječná trefa, Regu. To nic. To je krása. Promiň. To se stává. Takový už je život. Skvělý míč. To snad ne, už zase. Promiň, velký bratře můj. Mani, paní, hubo, bubo. A je to, Regu. Když to zvládneš na jeden úder, vyhraješ turnaj. Díky, jako bych to nevěděl. Mani, paní. Samozřejmě, když ho netrefíš, prohraješ. Jistě. Děkuju. Hubo, bubo. Ale nic hrozného by se nestalo, takový už je život. Prosím, prosím. Už mlč. Nech mě soustředit. Jistě, Regu. Už neuslyšíš ani slovo, uvolni se, velký bratře. Uvolni se. Tak o to se tu právě snažím. Musíš se identifikovat s míčkem, Regu, protože ty jsi ten míček, ty a míček jedno jste a taky s jamkou. Ty jsi i ta jamka, Regu, jsi jamka a míček. Míček tě miluje, Regu. To pokaží odnesu já. Takový už je život, Regu.
Nerozčuluj se.